Vizovice na Zlínsku opouštějí tisíce rockerů. Největší středoevropský metalový festival Masters of Rock po čtyřech dnech skončil. Pokračují policejní kontroly řidičů a malé městečko začalo s úklidem mnoha tun odpadků. Policisté obsadili každou výpadovku z Vizovic. Už brzy ráno předčasně ukončili jízdu dvěma řidičům. Jeden nadýchal dvě a druhý více než půl promile. Zebrali mě řidičský průkaz a čekám, až bude moc někdo řídit dom. Dokud se lidé z Vizovic nerozjedou, tak musí počítat s kontrolami. Čím blíže k festivalovému areálu, tím větší nepořádek. To platilo dnes dopoledne o Vizovicích. Všude přítomný začal být hlavně zápach z hnících potravin a odpadků. Ve Vizovicích provizorně stanovalo až 30 tisíc lidí z celé Evropy. Na tábořištích se zatím neuklízelo. Technické služby čekají, až zmizí i poslední stany. Tady prostě se nemůžete starat o hygienu, tady si musíte užívat hudby, to jinak nejde. Je to hrusný, no, ale já jsem spokojený. Jako záchody se obývaly a nebyl problém. Po úklidu začne Vizovická radnice řešit budoucnost festivalu. 4 dny končily koncerty až 2 hodiny po půlnoci. Po stížnostech obyvatel bude radnice žádat jejich zkrácení, alespoň ve čtvrtek a v neděli. Josef Kvasnička, Česká televize.